Tak, další píseň vznikla z konfliktu. No, někteří básníci potřebují deprese, někomu stačí konflikt. Tento konflikt se odehrál v Praze, na jihu, mezi mnou a jistou Ivanou. Ne mnou, tamtou. Tamtou. Konflikt? No, tak prý co budeme dělat? No já říkám, no musíme to nějak přežít. A ona říká, cože, snad užít. Takže píseň Užít nebo přežít. Děkujeme, my si to užíváme, co vy?